Mussoliniho pád začíná večer 24. července. Zasedá nejvyšší rada strany. A ironií osudu Duce ho obvinují z jediné věci – z vraždy fašismu. Mussolini je tak poprvé přehlasován a musí odstoupit. Uražený diktátor to tak ale rozhodně nenechá. Už druhý den napochoduje přímo ke králi. Doufá, že ho podpoří a znovu získá pevnou půdu pod nohama. Jenže to se nestane. Jindy energický Mussolini se nezmůže na jediné slovo. Jen potřese králi rukou a za dveřmi se rezignovaně nechá zatknout. A o 2 dny později fašistická strana de facto končí a země už chystá dohodu se spojenci. A Mussolini je mezitím deportován na ostrov Ponza, do vězení.